Právám. 8. května hostí Beroun tradiční tramvajový happening Čekání na tramvaj. V rámci oslav a příprav, letos je to už po 16., se sejde skupina lidí v historických kostýmech a čekají vysněnou tramvaj. Co bude letos novinkou, je určitě vydání dlouho očekávané publikace. Jak to bude vůbec s publikací a jak to bude s celou tratí, jsme se rozhodli, že se zeptáme osoby nejpovolanější a oslovili jsme přímo vedení elektrické dráhy. A nyní se s nimi spojíme. Se tomu, co se týká financování, může tam být problém, někteří lidé to tak vnímají, ale psali jsme ty dopisy, mluvili jsme s těma lidma, jsme v kontaktu, co se týká náměstí, dlažba, koleje, všechno vlastně v korespondenci, neustále kontrolujeme ta řízení a nedá se říci, že bychom nevěděli. Jsou důkazy. Řekněte vy, jo, jsou důkazy, všechno běží a sledujeme to a monitorujeme a jsme v kontaktu s těmi lidmi, takže není náhodou, že tyhle informace se objevily teď a myslím, že diváci budou překvapeni, Proč vlastně lidé čekají a proč to trvá už 16 let? Možná je potíž právě v tramvajových kolejích. A tak jsme se vydali na tramvajové křížení, kde už netrpělivě všichni očekávají napojení právě na odbočku, která povede do Berouna. Ano, kam jinam jsme vás mohli vzít, než přímo na tramvajové křížení. Tady vidíte, že koleje vytváří takový 45-stupňový oblouk a co se týká těch detailů, jak koleje dál navazují, tak vidíte, že oni skutečně nepokračují. Vůbec to nechápeme, ty koleje tady prostě chybí a zvláštností je, když se podíváte tady, tak oni ty koleje vlastně pokládají na technicky řečeno štěrk, což je kombinace takových kamínků, na to pokládáme vlastně pražce a až na ty pražce přijdou vlastně koleje, které tvoří takové speciální profily. To není určitě jednoduché. Mají, nevím, jak bych vám to teď technicky popsal, není to asi pro nás úplně zásadní. Tolik tedy poměrně zajímavé a zásadní tvrzení. Děkujeme za něj a nyní vám můžeme nabídnout exkluzivní záběry právě řidičky tramvaje, které se nám podařilo získat. Já potřebuji přehodit výtku. Budeme držet palce, aby všechno dobře dopadlo. Budeme podávat nejnovější zprávy a myslíme opravdu na všechny účastníky, aby se letos dočkali. Je to právě po 16. a bude to už 8. května v Berouně na Husově náměstí.